Hustopečtí vinaři vyrazili na zkušenou. Projeli a prozkoumali nejznámější vinařské oblasti po celém světě a ochutnali ty nejkvalitnější vína všech známých i méně známých odrůd. Vzorky každého z nich přivezli zpátky do Hustopečí, kde je spolu s nejlepšími tuzemskými víny můžete ochutnávat a srovnávat i vy. V sobotu 19. listopadu se na vás těšíme na světovém duelu vín v Hustopečích.